Naše dnešní shromáždění se blíží ke svému konci, ale události, které dneska v Brně probíhají, které si připomínají tě strašidelné 2 roky od začátku otevřené invazi a těch 10 let, co trvá válka, tak nekončí. A Centrum experimentálního divadla zve všechny, kdo by se chtěl zúčastnit, dneska už po 5. hodině do divadla Husy na provazku, kde proběhnou diskuze, hlavní otázkou kterých bude zvykli jsme si na válku. A úplně na závěr, jako vždycky na shromážděních, které pořadáme, tak bych chtěla říct, nebo spíše připomenout všem, hlavně celému světu, že my se nebojíme. Rusko se nás snažilo zastrašit, snažilo se nás rozjednat všechny, snažilo se nás zabít, ale nepodařilo se jim to nikdy v minulosti. Nedaří se jim to, protože my jsme všichni tady, stojíme, celý svět je sjednocený jako nikdy předtím a věřím, že takhle to bude i nadále. Protože všichni si musíme pamatovat, že i po té nejtemnější noci vždycky přichází úsvit. Světlo vždycky zvítězí nad tmou a Ukrajina určitě zvítězí nad poslední teroristický říši. Říši zla Ruska. Sláva Ukrajině! Děkuji. Bережit sebe. Ukrajina! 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 Ukrajina!
Без вины, из полум я в огнив, плакав на сбиль.